Danas iđe gupe, pe, fejko vas mačka. Danas na kaži, da si normalni, djelaju u prdeo. Mate slepo plus 200 koru. No vidiš. To su normalne fliki s čini. To su bansi običajne. Ježiš, ježiš. Nisu običajne. Danas iđe gupe, pe. Fejkova značka. Tady jsou. Jako ty boty. Ne, ne. Jenom jsme Smell like bíbe. Supreme. Jaké černé? Zabit na černé? Já si normálně dělají prdel. Takovou to bodku, koženkovou, které ti budou smrdět nohy jako snástky, ty máme tolik jich peněz, to je hrůza. Máme basket takovýchto teniskách. Možná rád basket. Vietnamky, Číňanky. Budeš nemotovat, good luck. One eternity later. Mamko. Se gegízy, Niky. Zítra přijede Karolina. Zítra přijede Karolina, tak ti tam z toho udělá ještě i srdéčka na to. Najdi na internetu, jak se váš vidíte. Já jdu na originální stránku, v počutu.